Hokejisté Mountfieldu HK se intenzivně chystají na novou extraligovou sezónu. Za sebou mají letní přípravu. Proběhla bez větších komplikací, bez větších zranění, což je pro nás to zásadní. A já si myslím, že kluci natrénovali to, co si přece vzali. Přípravné období na ledě jede už více než 2 týdny a hokejisté teď mají na programu přípravná utkání. Příští týden pak odjíždějí na soustředění do Švýcarska, kde je čekají také velmi 3 těžká utkání s extraligovými týmy. Po návratu domů se v přípravných utkáních bude pokračovat i na domácím ledě. Tým doznal před nadcházející sezonou několik kádrových změn. A to jsme odzadu. Do branky přišla, doufám, velká posila v podobě Patrika Bartošáka, který se vrátil z Finska. Do obrany jsme z Finska taktéž přivedli Tomáše Pavelku a teďka vlastně nově Ralse Freibergse, což je bronzový medailista teďka z posledního mistrovství světa, reprezentant Lotyšska. A do útoku jsme přivedli Davida Šťastného z Boleslavy, Alexe Tamášiho z Banské Bystrice a jako posledního Evana Jaspera z Kanady, respektive on hrál v Delce, to znamená nejvyšší německou hokejovou soutěž. Já si myslím, že pro tuto chvíli máme kádr jakoby složený, ale samozřejmě pokud by se ještě objevila nějaká zajímavá tvář, tak asi můžeme reakovat, to uvidíme. Do nadcházející sezóny má klub jasné vize. Navazovat na tu loňskou nejúspěšnější je velká výzva. Chceme pokorně chceme hrát stejný a podobný hokej jako v loňské sezóně, to znamená rychlý, přímočarý hokej, který se bude divákům líbit. A já si slibuju to, že udržíme tu naši kvalitu, kterou tady prokazujeme x let a podíváme se co nejdál. Samozřejmě plány a určité cíle si budeme dávat až před sezónou. Podle toho, jak ten kádr bude finálně vypadat a jak budou vypadat ty další kádry, s kterými budeme soupeřit. Ale určitě budu chtít, abychom se dostali jako každý rok do čtvrtfinále playoff extraligy mezi 8 týmů. To bude určitě náš základní cíl a pak uvidíme, co dál. I fanouškovská základna se může v nové sezóně těšit na řadu novinek. Já si myslím, že připravujeme něco v rámci toho přestávkového a toho zápasového programu, něco na kostce, nějaké propojení s kostkou trošku kvalitnější, než bylo doposavat. A myslím si, že marketing má pro fanoušky připravené nějaké změny, které se postupně budou dozvídat jak na webu, tak v rámci toho utkání samotného. Takže si myslím, že fanoušci se mohou těšit na určité změny, pozitivní změny, které budou právě k ním, směrem k ním. A doufám, že v hojném počtu přijdou nás podpořit jak na přátelská, tak na mistrovská utkání.